napadl tam zaměstnance jedné firmy. Čekal na ně, když přišli ráno do práce. Přitom kolem sebe mával železnou tyčí. Na jednoho muže a jednu kolegyni pak zaútočil obuškem. Nakonec ukradl auto a ujel. Jak jeho jízda dopadla a co ho vůbec k takovému běsnění vedlo, teď ale neprozradím. Počkejte si na krimi. Nedělní krimi zprávy jsou připravené. Dnes vás jimi provede Eva Jarkovská. Dobrý večer. V Ústeckém kraji narůstají případy vražd a pokusů o vraždu. Jen za posledních 6 měsíců se jich stalo více než za celý minulý rok. Podle psychologa zatím mohou stát nejen psychické problémy pachatelů, ale i užívání drog. Horké letní počasí nahrává požárům. Nic na tom nemění ani deště z posledních dní. Varování meteorologů před jejich vznikem platí v některých místech až do odvolání. Zásahy hasičů u takových požárů jsou přitom mimořádně náročné. A teď hrozivě vypadající nehoda autobusu. Ten boural v neděli na Vyškovsku. Řidič narazil v Ivanovicích na Hané do mostu, po kterém jezdí vlaky. Šofér se pod most napasoval tak, že částečně utrhl střechu autobusu. Nikomu se naštěstí nic nestalo. Náměstí Republiky v Plzni se poslední dobou stává místem, kde exibují nazí muži. Od poloviny června tam strážníci řešili hned 3 podobné případy, ve kterých figurovali naháči z Čech i Německa. Jedna skupinka si z kašny udělala výřivku. Tak agresivního lupiče ostravští policisté už dlouho neviděli. Oháněl se železnou tyčí, zaútočil na zaměstnance firmy obuškem a vyhrožoval smrtí jemu i kolegyni. Teď už je ale za mřížemi vazební věznice. A to už je z dnešních krimi opravdu vše. Za chvíli nás střídá Showtime dnes s Ivou Kubelkovou. Hezký večer.